Rádio Blaník uvádí Dobré rady do zahrady. Krásný dobrý den, po chladných dnech se konečně počasí umoudřilo, dneska tedy společně osázíme truhlíky. S radou, jak na to a které balkónovky udělají největší parádu, jsem se obrátila na zahradníky z Baumaxu, kteří mi s výběrem balkónovek pomohli. V první řadě je nutné myslet na to, na kterou světovou stranu balkón, případně terasu nebo okno máte. Na sluný jižní balkón sázejte ideálně rostliny, kterým dělá sluníčko dobře. Mezi takové balkónovky patří petunie, muškáty, taky vitálka, šruchy nebo osteospermum. Na jižní straně můžete pěstovat i voňavé bylinky, axamitník nebo oleandry. Východní balkon s ranním sluncem vyhovuje rostlinám, které rostou v polostínu. Dopolední sluníčko jim tedy neublíží. Tady volte begonie, fuchsie, zvonky nebo netýkavky. Ale můžete tu mít i muškáty a petunie. Západní balkón je zalit sluncem až do soumraku. Tady se bude dařit muškátům a zvolit můžete i hluchavku nebo bakopu. A nakonec severní, chladný a často větrný balkón. Ten je pro mnohé neřešitelný a komplikovaný, nicméně i tady můžete mít balkónovky, které vás navzdory nepříznivým podmínkám odmění spoustou barevných květů. Ideální jsou fuchsie, pochvatec, lobelky nebo nestařec. A pokud si s výběrem vhodných balkónovek nevíte rady, obraťte se, stejně jako já, na zahradníky v Baumaxu. Poradí vám, doporučí vhodné balkónovky i vše, co potřebujete k jejich následné péči. Ať už jsou to speciální substráty a hnojiva, která rozhodně při péči o balkónovky neopomíjejte. V Baumaxu najdete všechno na jednom místě. Určitě si vyberete a váš krásně rozkvetlý balkón, okno nebo terasu vám budou všichni závidět. Dobré rady do zahrady. Na Rádiu Blaník. Maxi. Baru. I my v Baumaxu máme dobré tipy. Vše pro vaši zahradu najdete v Baumaxu. Přijďte a přesvědčte se. Jo, to je Baumax. Nízké ceny a vždycky něco navíc.